kapitola 0 až 15b, strana 10. Hned se jdeme podívat na první cvičení. Přečteme zadání. Spočítej a napiš. Tak jdu spočítat tenhle ten první vzorový příklad. 12 a 2 rovná se 14. 14 bez 4 rovná se 10. Matýsek tady přemýšlí a říká si, že by si mohl v myšlenkách pomoci autobusem. Ano, jelo 12 cestující a znamená, že přistoupili. Takže přibyli 2, je 14. Bez znamená, že vystoupili 4 a v autobuse pokračovalo 10 cestujících. Čili tyhle ty příklady si myslím, že zvládnete, jen si dávejte pozor, abyste přesně určili, jestli budou cestující přistupovat nebo vystupovat. Podíváme se na druhé cvičení. Je obdobné jako to první, jenom tady máme ještě další příklady. Tak si zkusíme třeba ten první, 8 cestujících jede a 2, tak to máme 10 a ještě 3 k tomu, 13 a ještě jeden, 14. Takže jenom další příklad, to si myslím, že všechno zvládnete. Podíváme se na třetí cvičení, ještě další příklady. Tak já si tady vyberu zase něco, třeba něco z konce, 14. Takže tady je samé bez, takže to asi autobus rozváží děti ze školy po jednotlivých zastávkách. Takže 14 bez 2, 12. 12 bez 2, 10. 10 bez 2, 8, 8 bez 2, 6, takže až do cílové stanice potom přijede 6 cestujících. No ale máme tady čtvrté cvičení a to je velice zajímavé, protože je to písemné sčítání. My u písemného sčítání si již pamatujeme a víme, že počítáme vždy ze spoda nahoru a ten příklad počítáme ze zadu. Takže musíme počítat jednotlivé sloupečky, každý zvlášť. Tak nejdřív ten zadní. 5 a 0 rovná se 5. 5 pěkně napíšeme do sloupečku. Teď ten druhý sloupeček. 0 a 1 rovná se 1. Zkusíme další příklad. Ze spoda nahoru. 1 a 8 rovná se 9, zapíši do sloupečku pod tato čísla. V dalším sloupečku nic není, takže to počítat nebudu. Já vám řeknu takové tajemství. Velké děti tomuhle říkají sloupečku, že to je sloupeček jednotek a tohle to jsou desítky, ale pšt, nikomu to neříkejte, že jsem vám to prozradil. Takže nejdřív si spočítám ty jednotky, 1 a 2 rovná se 3 a teď půjdu na ty desítky, 0 a 1 rovná se 1. Ale nikomu to neříkejte a zbytek dopočítejte sami. Takže jsme si prošli celou stranu 10.